Takže dobrý den, dobrý večer, vážení přátelé. Já jsem tady měl trošku problémy s mikrofonem, až jsem se tomu musel smát. Ale nakonec se to podařilo zapnout, podařilo se zapnout i kamera. Já se vidím, nevím, jestli mě slyšíte, zkuste mi odpovědět, zkuste mi dát najevo čímkoliv. Výborně, vše OK. Děkuji Aničce, děkuji všem, že jste tady, děkuji vám, že věnujete čas informacím, nebo že chcete věnovat čas, nebo budete věnovat čas informacím o strojné technologii, o technologii, která v dnešní době hýbe světem, o technologii, která v letošním roce vstupuje na dopravní trh, o technologii, která má velmi jasný vzkaz pro naši planetu, pro zdraví našich dětí, pro celkové zdraví planety, pro imunity planety. Budeme o tom trošičku mluvit, budu mluvit o tom, co o tom říká Anatol Junický, konkrétně o koronaviru. Budu mluvit i o té imunitě naší planety. Řekneme si něco o způsobu prezentování a řekneme si něco o duplikaci. Takže a já ještě chvíli linku počkám, kdo se přihlásí. Většinou to máme tak, že se přihlašujeme na poslední chvíli nebo dvě minuty po osmé. Takže využijeme čas na to, abych se vám představil. Já jsem Milan Trčka, jsem regionální kurátor pro Českou republiku, regionální kurátor Skyworld Community, společnosti Skyworld Community. Ty ostatní údaje máte tady na obrazovce, takže si je ofoťte nebo opište. Předpokládám, že je využijete, protože velmi rád odpovídám na dotazy a mluvím s vámi, s investory, hlavně v době, kdy se nedalo osobně, tak jsem byl moc rád, když jsem od vás dostával telefonáty, nebo když jsem s vámi mohl mluvit telefonicky a prostě jsem cítil, že ten zájem neklesá, že ten zájem o Skyworld Community, nebo respektive o technologii, stromu technologií je. Takže využijte můj mail, využijte náš Facebook, využijte i stránku facebookovou, lajkujte, sdílejte, možná už to tady budu říkat po několikáté, ale chtěl bych se dožít okamžiku a ono to není, ten okamžik není tak vzdálený, kdy se v celé České republice, a nejenom v České republice, bude mluvit jenom o Skyway, když přijdete do restaurace, bude se mluvit o Skyway, když přijdete k holiči, bude se mluvit o Skyway a tak dále. Takže a to je všechno, je to všechno na nás, je to všechno na tom, jakým způsobem budeme tu myšlenku šířit. Já dneska vám řeknu, proč ji máme šířit, z jakých důvodů ji máme šířit, těch důvodů je velké množství. Chtěl bych tady říct v tuhle chvíli, abych nezapomněl, ten způsob šíření, těch způsobů máme prostě velmi mnoho, jsou to prezentace, které máte na vašich osobních stránkách, které můžete si stáhnout a využívat. Jsou to naše webináře, tak jak to vidíte tady. Jsou to i veřejné přednášky. Já bych tady chtěl jenom rychle upozornit na zítřejší přednášku Brodku u Přerova, Dáša Chlebíková, Rudolf Weigl, na další webinář, který je 10. to je ve středu, Ruda Weigl. Potom my máme v Brně s Lídou Chramosilovou přednášku. Další webinář mám já zase příští pondělí. Pak je to přednáška v Praze 16.6. Dáša a Ruda Weigl. Dáša Chlebíková a Ruda Weigl. Pak mám já 17.6. v Ostravě veřejnou přednášku. Miroslav Kuchválek má 17.6. v hotelu Flora v Olomouci přednášku, pak má Ruda Weigl webinář ve středu 17. Já mám 22. zase v pondělí webinář.
Potom mám já veřejnou přednášku v Praze, v Hubu, na Smíchově 24.6. Pak je webinář 24. to je ve středu, pak je v Hradci Králové přednáška, to mám zase já, to je 25.6. Následuje webinář 29.6. a poslední přednáška v tomto měsíci je v Trutnově 36. a to mám já s Janičkou, s manželkou. Takže to je všechno, co se týká veřejných prezentací nebo veřejných akcí. To další je například video, které natočil Miroslav Hladiš. Miroslav Hladiš, jak víte, je náš první top expert v České republice. Velmi zdařilé video, které se skládá ze tří části, zhruba po 5 minutách, takže 5 minut představení technologie, 5 minut představení investičních příležitostí, 5 minut představení spolupráce, zhruba po 5 minutách, je to celkem myslím 18 minut, takže v podstatě například tento nástroj stačí, když si sednete s někým do kávárny a prostě pustíte na svém mobilním zařízení, myslím takovým to velkoplošné mobilu, pustíte prostě to video a čekáte, co ten váš potenciální klient na to bude říkat. No, v každém případě nechci dál zdržovat, těch možností jsou další a další možnosti. Bude konference, budeme mít konferenci v září, zatím termín nemáme ani destinaci, ještě to stále licitujeme, uvidíme. Takže, jak říkám, těch možností je celá řada, prostě změnit někomu z vašich blízkých, příbuzných, známých, spolupracovníků, změnit mu život je velmi jednoduché. Udělat z něho milionáře během pár minut je, nebo pár hodin, dnů je velmi jednoduché, ale i minuty tady hrají roli. Takže pojďme na to, já dneska jsem si připravil pro vás představení letáčku. Už jsem to jednou tady prezentoval, já to dneska vezmu rychleji, protože tam mám ještě tu duplikaci a něco od Anatolia Mického. Takže pojďme na to. Letáček vypadá takhle. Vidíte, že už tady nejsou názvy jako Skyway, vzhledem k našemu rebrandingu, který víceméně probíhá, tak se tady používají názvy jako je String Technology a tak dále. Já ještě bych chtěl říct jednu věc, tady koukám na svoje poznámky. Víte co, dneska máme těch nástrojů prostě celou řadu, tak jak jsem říkal, ale já bych chtěl připomenout situaci třeba před 4 lety, kdy doslova například Miro Hladiš mluvil o tom, že jsme tady měli jeden katalog na celou republiku, jeden jediný katalog a nebo, jinak nebylo nic, žádný webinář, žádný obrazovky, na který bychom se mohli koukat. A nebo ještě chvilku, tam mám od Františka Solára, když jedna dáma nám o tom povídala, nevím, jestli to je dobře vidět, prostě když nebyl ani katalog a kreslili se na papír 2 podpěry, mezi tím šňůrka a na tom korálek. Takže takhle se kreslila naše dopravní technologie a na základě takovýchto výkresů si do toho lidi investovali prostě desítky nebo stovky a tisíce dolarů. Víte, že ty začátky prostě jiné ani nemohly být, prostě začátky jsou vždycky těžké, ale přesto ty investiční aktivity tady byly a my jsme v podstatě zahájili efekty, konkrétně Slovensko zahájilo tu investiční aktivitu poměrně slušnou kampaní s velkým úspěchem, takže a doteďka se držíme spolu se Slovenskem na předních místech z více než 200 nebo respektive 194 zemí a
a regionu, dohromady více než 200 zemí a regionu. My jsme na, konkrétně Česká republika, na 5. místě v investičních aktivitách. Takže za to vám všem moc děkuju. Děkuji za to i Anatolij Junický, a to ještě tady zmíním, protože Anatolij nezapomíná nikde na svých veřejných vystoupeních poděkovat investorům, protože je to na nás, je to všechno o financování. Jedna věc je myšlenka, druhá věc je realizace, ale k té realizaci potřebuje, jsou potřeba prostě peníze, jsou potřeba investice. Takže pojďme k tomu letáčku. Znovu opakuju, jedna z možností, letáček má výhodu tu, že prostě takhle ho mám zastrčený v náprsní kapse nebo kdekoliv, je to malý letáček a je na něm všechno. A to, co na něm je, tak to si pojďme říct. Tady vidíte, že je tady i QR kód, tím QR kódem spustíme video, spustíme to základní prezentační video v angličtině s českýma titulkama, kde ten náš potenciální investor prostě uvidí tu technologii. Takže zase je tady, to je několika minutové video, velmi krátké, a zase nemusíme skoro mluvit, když na to přijde. Ještě možná jednu myšlenku, než se do toho pustíme, bych tady chtěl říct, víte co, nejlepší prezentace naší technologie je ta, kterou nedělám sám. Víte proč? Protože pokud chci, aby ten můj potenciální investor, který si zainvestuje, pokud chci, aby mě duplikoval, pokud chci, aby tu myšlenku šířil dál, pokud chci, aby oslovil minimálně svoji rodinu, sousedy a tak dále, tak já mu nebudu předvádět velmi složitou prezentaci, kterou on neumí. Já mu prostě předvedu něco, co může on udělat taky. To znamená, oprezentuju mu letáček. Nebo mu pustím video a nemluvím skoro vůbec. A nebo ho vezmu na veřejnou přednášku, a nebo ho upozorním na webinář a těsně předtím mu zavolám a zavolám mu potom samozřejmě a tak dále. To už jsou ty dosledovací techniky, o kterých si budeme dneska a postupně i další večery říkat. Takže letáček. Pojďme na to. Na letáčku, jak jsem říkal, máte všechno. Já jsem si tady ty obrázky, jednotlivé obrázky z toho letáčku trošku rozpitval. Dal jsem si je každý zvlášť, nebo většinou z nich, nebo po dvojicích. Tady vidíte, co to je struná technologie. Vidíte tady strunou kolejnici a vidíte náš první dopravní modul, který se poprvé rozjel, a je to Unibike. Je to nejmenší, ne, dneska už není nejmenší, ale tenkrát měl být nejmenší, protože dneska je ještě menší Univind. A pak je tam ještě ten rybářský modul, který si víceméně pan Anatolij Junický udělal sám pro sebe, protože, jak říkal na Ecofestu, tak je vlastně on sám nejenom autor, nejenom konstruktér, ale i první klient, protože tenhle ten dopravní modul on si sám již koupil a zaplatil. Takže to je první obrázek. Ta naše doprava je inovativní, nadzemní, vysokorychlostní, bezpečná, efektivní, snadno integrovatelná. Takže inovativní, to nemusím asi komentovat, prostě je to něco, co svět nezná. Možná je v tom, je trošku ta potíž, že lidé těžko vstřebávají nové věci, ale je to všechno o tom, aby jsme to uměli prostě jim přiblížit, to prezentovat, záleží na různých technikách. A o tom si tady budeme dneska mluvit. Takže inovativní doprava, nadzemní doprava, to znamená doprava na druhé úrovni, o tom budeme trošku mluvit. Vysokorychlostní doprava, my dosáhneme rychlosti 500 až 600 km v hodině. Doprava je velmi bezpečná, to je velké téma, hlavně moje. Víte, že, nebo vy, kdo mě znáte, víte, že mám 6 dětí a že dneska už 4 z nich prostě jezdí autem denně, nebo téměř denně auty, takže se prostě o ně bojím. Nejsem spokojený s tím, že na silnicích prostě umírá 1,5 milionu
ročně, lidí ročně a dalších 10 milionů má trvalé, nese trvalé následky po dopravních nehodách. Ale to je číslo, prosím vás, to je číslo současné. Víte, že před 20 lety jsme měli těch dopravních nehod o 2/3 míň, takže 500 000 dopravních nehod před 20 lety. Co bude za dalších 20 let, pokud něco nezměníme, jenom v té nehodovosti, o dalších věcech, například o ekologii budeme mluvit samozřejmě, tak pokud něco nezměníme, tak nevím prostě, kam se to bude řídit. Vysokobezpečná, efektivní, o tom budeme mluvit, prostě ta efektivita je, to je ten úžasný argument, který já když použiju třeba při jednání třeba z politiky, nebo konkrétně s ministrem dopravy České republiky, anebo i v Tanzánii ministrem dopravy, tak ta efektivita je prostě úžasná, když oni zjišťují, že ta naše technologie, co týče investičních nákladů, je 10x, 12x, 14x levnější než stávající konvenční technologie, kterou používáme. A pokud bychom měli mluvit třeba o magneticko-levitujícím systému, tak tam ta investiční náročnost je více než 30x dražší nebo nákladnější. No a snadno integrovatelná, prostě dá se postavit všude, kamkoliv. To není, tam prostě není problém. Víte, že když se podíváme na železnici, tak si určitě pamatujeme, nebo do dneška ty vlečky všude, do každé továrny, tady mám blízko třeba automobilkové Vrchlabí, tak všude, nebo tady, prostě všude, kam se podíváte, tak existují koleje do těch závodů a továren, ale to jsou koleje, které je potřeba, na které je potřeba vykoupit pozemky a tak dále. Ale my tam prostě postavíme dva sloupy, anebo třeba žádný, nebo jenom jeden sloup v té továrně a druhý sloup na té odbočce z naší trati. Za tou výhybkou. Takže ta integrovatelnost prostě je úžasná a ještě se o tom zmíním, budeme o tom mluvit. Pojďme dál. No tady vidíte, že máme několik druhů tratí. Máme trať vysutou, máme trať pevnou a máme trať polopevnou. To znamená, pokud budu mluvit o pevný, ta se používá pro vysokorychlostní dopravu a pro těžkou nákladní dopravu. V současné době se budují dvě ty tratě, těžké nákladní, konkrétně těžké nákladní, protože vysokorychlostní jedna už je z velmi malé části vybudovaná v Marinagorce. Jak víme, nedostali jsme další pozemky, takže ta vysoká rychlost se tam nedá zkoušet, ale další trať stavíme v Abu Dhabi, ve Spojených arabských emirátech. Když mluvím o vysokorychlostní trati a pokud budu mluvit o těžké nákladní trati, tak je to opět Marinagorce, se staví kontejnerová trasa a v Šarže v Spojených arabských emirátech se staví těžká nákladní trasa, taky kontejnerová trasa, která bude mít nosnost 55 tun. Takže to je ta těžká nákladní. No a polopevná se využívá taky jako nákladní i osobní samozřejmě a vysutá trať se používá hlavně jako osobní. Co tady ještě na tom obrázku vidíte? Vidíte tady strunou kolejnici, to je v podstatě hlavní patent pana Anatolia Unického, kde předpětek, který v podstatě obrací veškeré vnímání všech architektů a všech odborníků, kdy se tady všechno stojí a leží na trámových nosnících, které, když mluvím o trámovém nosníku, a pokud bychom ho spoložili na dvě podpěry vzdálené 48 metrů, víte, že ty podpěry u té těžké nákladní anebo
nebo polopevné, jsou vzdálené 30 až 50 metrů, ale zůstanou těch 48 metrů, aby byl přesný, 48 metrů vzdálené podpěry, aby měli tu nosnost, kterou mají naše strunné kolenice, tak by musel ten trámový nosník mít výšku 1 metr. Já představte si, ocelový nosník, vysoký 1 metr, prostě nesrovnatelná materiálová náročnost, jenomže ono se pak stane, že ta vlastní váha, pojďme se vrátit třeba ke kolenici, kdybychom, kolenice má zhruba stejný průřez jako naše struná kolenice, myslím železniční kolenice, kdybychom tu železniční kolenici položili na dvě podpěry, tak je to, co se stane, tak prostě se zhroutí vlastní váhou. Jo? Takže to je ten přelomový patent pana Anatolia Junického, kdy, jak už jsem uvedl, dokážeme přepravovat zboží s nosností 55 tun. No, co tady ještě vidíme na tom obrázku? Vidíme motokoleso, vidíme systém proti vykolení a vidíme tady zásobování energií, takže po pořadě, co se týče motokolesa, ten motor, který je na každém kole, je samozřejmě rekuperační, on si vyrábí energii, pokud jede z kopce, ale hlavně ta energetická náročnost, a o tom tam ty obrázky budou, takže to si nechám, až tam budou, ta energetická náročnost prostě několikanásobně nižší, než pokud cestujeme na pneumatikách s tím klasickým spalovacím motorem. Možná už to řeknu tady, abych nezapomněl, ta náročnost je víc než 20krát nižší, myslím 24krát nižší energetická náročnost je tady u nás, než co týče osobního automobilu třeba, než u dopravy na pneumatikách. No a pokud budeme mluvit o tom, že si umíme energii vyrobit sami, to znamená ze slunce a z větru, fotovoltaika a malé turbíny, větrné turbíny, tak je to o tom, že na každém vypínacím pilíři, na každém kotevním pilíři je takováhle malá elektrárnička. Viděli jste, nebo máte možnost ji vidět v Marina Gorce, kdo jste tam byl, anebo kdo sledujete videa, komentáře, fotky, tak to znáte, tu elektrárničku, která tam je. A v podstatě díky systému elektráren na všech tratích my dokážeme vyrobit energii nejenom pro sebe, protože to, co dokážeme vyrobit, tak my spotřebujeme, řekněme, z 20 až se 30% a zbytek 70 až 80% můžeme dávat do sítí, do místních sítí, dodávat nebo prostě případně do bydlení, které bude vznikat podél našich tratí. Takže to byl obrázek číslo 7, obrázek z našeho letáčku, znovu ukážu, z našeho letáčku, který každý můžete mít a nosit sebou. No pak tady můžeme mluvit o našich kancelářích, o našich výrobních prostorech. Ty kanceláře i výrobní prostory jsou v našem majetku, to znamená, že každý z nás je spolumajitel, kdo jsme si zainvestovali, tak jsme se stali spolumajiteli nejenom strunné technologie nebo strunného transportu, to znamená celého toho potenciálu, který v sobě tyto myšlenky zahrnují, ale i nemovitého majetku, tak je to, jak to tady vidíte. Výrobní prostory, výrobní závody, výrobní kapacita, kancelářské prostory, kde dneska už více než 1000 inženýrů pracuje na dalším rozvoji technologie Skyway, nebo strunného transportu, pardon.
Takže to je náš nemovitý majetek. A pojďme dál, co tady máme dál. Tady vidíte náš polygon Marina Gorce, před chvilkou jsem o něm mluvil. Je tady, pojďme si to spočítat. Tohle je trať, která se teďka buduje, to je ta kontejnerová trasa, vedle je vysokorychlostní trať, část vysokorychlostní trati, tak jak jsem o tom mluvil, která je zatím nedokončená. Potom je tady, vidíte, zadní stanici pro Univind, pro super nebo ultralehkou trať Univind. Další trať je polopevná, podpěry od sebe 48 metrů vzdálené, je to celý okruh. Ten okruh na otáčkách navazuje na trať Převislou, tady vidíte, on to možná není vidět, jsou tady dva sloupy, dvě podpěry a rozpětí 200, 400 a 200 metrů. No a úplně tady vzadu je transportér, Unitrans a nákladní trať pro Unitrucky. No, tady vidíte, to je tato trať s tím příhradovým nosníkem, s touhletou základní stanicí, kde je zároveň i muzeum. Vidíte i z druhé strany, vidíte 48 místnou kabinu a našeho delfínka, to znamená vysokorychlostní dopravní modul, vysokorychlostní unibus 500 až 600 km hodině. Takže pojďme dál, já jsem slíbil, že to vezmu, musím trošku si vydat čas, že to vezmu rychleji. Takže to byla Marina Gorka, Bělorusku. Tady vidíte naše inovativní centrum v Šarže ve Spojených arabských emirátech. Šarže to je jeden z emirátů, nedaleko, nebo vy znáte asi Dubaj, město Dubaj, kde taky připravujeme výstavbu komerční tratě, nebo tam už komerční tratě, a Šarže od Dubaje vzdálená zhruba kolem, řekněme, 18 kilometrů. Takže nedaleko. Zároveň tyhle ty tratě, které tady vidíte, budou tady čtyři tratě. Jedna trať už je postavená, druhá trať kontejnerová se staví, rozestavěná, v 10. měsíci by měla být část této tratě v provozu, nebo bude, ne, měla být v provozu. No a pak je tady lehká trať, takže čtyři tratě, které budou navazovat, budou dopravovat, budou navazovat na další tratě, které budou spojovat naše inovativní centrum s letištěm a z druhé strany z Dubají. Vedle je americká univerzita a my tady tu kulatou budovu a další dvě budovy se budou využívat taky k univerzitním účelům. Budeme tam vychovávat naše specialisty pro další výstavbu pro celý svět. No, vidíte tady už i náš dopravní modul v dubajských barvách a ta trať, která už je hotová, tak to je jeden ze sloupů té tratě. Je to 400 metrová trať, vysutá trať osobní, kde už je v provozu, kde už je v provozu náš první dopravní modul, který je víceméně ušitý na míru Spojeným arabským emirátům. Je to prostě vysoce, vysoce, řekl bych, reprezentativní model. Asi takhle. Tak pojďme dál, co tam máme dál za obrázky. Tady vidíte všechny naše dopravní moduly, které jsou hotové, které jsou za, řekněme, 4,5 roku, ne řekněme, ale prostě za 4,5 roku pan Unický, Anatolij Unický dokázal tyto moduly vyrobit, vyzkoušet a certifikovat. To je prostě, já tady nikdy nechci zapomenout, nemůžu zapomenout, nesmím zapomenout. Upozorním na to, že to je jeden
z téměř neuvěřitelných termínů, které pan Jan Anatolij Junický prostě dodržel. Víte, že protože o tom mluvím hodně, že třeba vývoj nového automobilu, kde vlastně všechno je původní, motor, stěrače, pneumatika, tak dále, trvá 5 let, nebo vývoj nového letadla Airbus trval 12 let, teďka to poslední Airbusu. No a pokud bych mluvil o celém systému, tak jak my to vyvíjíme, tak například magneticko-levitující systém firma Siemens vyvíjela přes 50 let. Tak znova se vrátím k nám. My to máme za necelých 5 let hotové. Hotové vidíte tady Univind, vidíte tady Unibike, vidíte tady Unicar. To je to, co jezdí v Emirátech, v Šarže. Vidíte tady Unicar třísekční, vidíte tady Unibus, jednosekční, dvousekční, vidíte tady vysokorychlostní Unibus a vidíte tady Unitrack a vidíte tady Unicont a vidíte tady také Unitrans. Takže to všechno je hotovo. První řada je vyvinutá, připravená k distribuci a vyfinancovaná. To je velmi důležité, protože bez nás a vás, investorů, by se nic takového nepodařilo a víte, že velké množství světových vynálezů se v podstatě v první fázi prostě těm vynálezcům nepodařilo přivést na svět. No, bratři Wrightové umřeli bez toho, aby se dočkali hromadné výroby. Vynálezce rádiového přenosu se taky nedožil hromadné výroby radiopřijímačů a tak dále, kdybychom mohli mluvit tady dlouho. Prostě pan Anatolij Junický, přestože musel sedmkrát znovu začínat, sedmkrát zůstal sám a sedmkrát se musel znova rozhodovat a jak víme, rozhodl se vždycky správně a nakonec se stalo, že já tady můžu vám prezentovat a ukazovat, a nejenom já, ukazovat naše dopravní moduly, tak jak je vidíte, jak je máte na tom letáčku. Takže pojďme dál. Výhody, o tom by se dalo mluvit prostě dlouhé hodiny. To jenom investiční náklady, já už jsem o tom trošku zmínil, kdybychom to srovnávali s vysokorychlostní železnicí na zemi ve stávajících koridorech, která se tady v České republice připravuje, tak tam se ty investiční náklady pohybují v průměru 1 miliarda českých korun a my ty investiční náklady, jak víte, tak máme 3 miliony dolarů na 1 kilometr. To je prostě 12x, 14x. Nižší náklady. Provozní náklady, něco podobného, já jsem už zmínil jenom spotřebu, energetickou náročnost. Když k tomu připočteme tu skutečnost, že my jsme autonomní systém, že nepotřebujeme téměř ani obsluhu, protože celý ten systém je to inteligentní systém, on si sám rozhoduje. Už jsem to tady několikrát prezentoval, ty konkrétní dopravní moduly v podstatě sami rozhodují o svém provozu, například sledují, víte, že tam je víc než 90 různých čidel a měří se tam prostě teploty, měří se tam vibrace ložisek například. Takže veškeré poruchy už ten systém zná a ví dopředu. Samozřejmě ty garanční opravy, ty jsou plánované, taky se ten systém plánuje sám. Ten systém vidí před sebe, viděli jste video pana Anatolija Junického, když před svým dopravním modulem prostě šel, on jel za ním jako pejsek, a když zastavil, on si zastavil, když šel zpátky, tak ten dopravní modul jel zpátky. Prostě on umí rozeznat překážku. Zase je to víc než 90 předmětů, které dokáže rozeznat.
A pokud zaznamená překážku, tak on dá signál a celý dopravní systém, tam se prostě přizpůsobí všechny ty jízdní parametry, celý ten, já jsem chtěl říct jízdní řád, teď zmarně se přemýšlím, jak to nahradit, protože jízdní řády tam nemáme. Každý cestující si sám objedná svoji cestu, objedná si právě v systému a ten systém sám automaticky, prostě bez zásahu lidského faktoru, prostě tu dopravní cestu naprogramuje a pošle signál zákazníkovi, že nevím, za 10 minut můžete vyjet z toho a z toho místa, nabídne různé trasy a řekne, já nevím, třeba za 2 hodiny budete ve Splitu, vemte si plavky. Takže to jsou věci, na které se já osobně moc těším. Vypadává. No nevím, to já neovlivním. Pokud vám to vypadává, tak to je to na Wi-Fi příjmu, Wi-Fi signálu. Je potřeba být prostě na silném Wi-Fi. Jinak ostatní to máme, jo, Jirkovi Šeško, jaký to vypadlo. Dobře, bohužel, já nevím, jestli tam nějaká bouška není. Takže pojďme dál. Dopravní nehodovost, víte, že ten systém je beznehodový, už jenom tím, že vyndáme lidský faktor, tak prostě v podstatě zamezíme dopravním nehodám, nebo zamezíme tomu, že prostě člověk zaviní nehodu. Znáte to, nepozornost, přehnaná rychlost, nedobrzdím a tak dále. Prostě jsme lidi, jsem zamyšlený, nebo usnu a tak dále za tím volantem, nebo ten výpravčí prostě to špatně odmávne. To všechno je tady eliminované a další velká výhoda je ta, že jsme na druhé úrovni, že prostě je nemožné někoho porazit, myslím zvíře, srnu, jelena nebo člověka nebo jiné vozidlo. Prostě nelze, aby se ty vozidla srazily, protože samozřejmě každá ta struna kolejnice je určená pro jeden směr. A protijedoucí samozřejmě jdou na jiné struně kolejnici, na jiných strunných kolejích. Takže dopravní nehodovost, myslím si, že jsem to tak nějak zhruba řekl všechno. Spotřeba energie, už jsem o tom mluvil, přepravní kapacita, víte co, to je další. A tady vidíte srovnání s metrem, vidíte srovnání se železnicí, ale nemá cenu to prostě srovnávat s dalšími dopravními systémy, protože, jak známo, metro má drtivě největší kapacitu zatím z těch známých dopravních systémů. A vidíte, že my jsme nad ním, že prostě dokážeme přepravit víc než metro, dokážeme přepravit víc než 1 000 000 cestujících denně. To jsou údaje, které, nad kterými taky většina odborníků jakoby zůstává v údivu. Máte tady i takový graf, kde náklady na přepravu a v souvislosti s dobou přepravy jsou ten koeficient je u Skyway, jak vidíte, zdaleka nejmenší. Protože čím rychlejší doprava, tím dražší. To znamená, já nevím, když porovnáme námořní dopravu s leteckou dopravou, tak víme, že i když ta cena, no nechme to. Prostě nechci to rozvíjet, protože toho času není tolik, tak se omlouvám. Vidíte, že ten koeficient je prostě u Skyway zdaleka nejlepší. No, o tomhle jsem se už víceméně zmínil. Možná bychom mohli ty čísla trošku přiblížit. Pokud bychom energetickou náročnost například u 14-místného unibusu přepočítali na kapalné palivo, tak při 100 km rychlosti spotřebujeme na 100 km 0,12 litru na osobu. U 14-místného modulu je to 1,68 1 litr
1,68 setin litru na 100 km. 1,68 litru na 100 km u 14 místné kabiny. Pokud bychom porovnávali vysokorychlostní modul, tak je to 0,93 litru na osobu. A víte, že ten náš dopravní modul současný vysokorychlostní je 6-místný, takže pokud bychom to vynásobili 6, tak nám vychází 5,58 litrů na 100 km. Při 500 km rychlosti, když se, bychom to třeba chtěli porovnávat s naším nejrychlejším vozidlem na planetě, myslím vozidlem se spalacím motorem na pneumatikách Bugatti Veyron, tak tam se dostaneme skoro na 1000 litrů na 100 km. Rozumíte? To prostě, tam prostě ta vyvinout rychlost 500 km je na pneumatikách je prostě téměř nemožné. No, samozřejmě, že u železnice je to trošilinku jednodušší, tam už se některé vlaky přibližují k této rychlosti, ale ta spotřeba je samozřejmě neporovnatelně vyšší, protože například jenom váhový poměr je trojnásobný. Když se to přepočítá na jednu osobu, váhový poměr vagónu a našeho dopravního modulu. A tam jsou další parametry, například aerodynamika. Vidíte, tady je součinitel odporu 0,06, to je téměř ideál. Víte, že když to pan Anatolij Unický zkoušel bez dveří a bez těch sacích otvorů a bez klik a tak dále a bez kol, tak ten součinitel odporu byl na 0,05, což je právě ten ideál. Takže mimochodem to vozidlo Bugatti Veyron, jak jsem ho zmínil, tak má osminásobně vyšší součinitel odporu vzduchu. No a samozřejmě pak tam jsou ty pneumatiky a tak dále. Ten motor, který v podstatě nemá zdaleka nedosahuje té účinnosti jako elektrický motor a tak dále. Pojďme dál. Tady vidíte naše certifikáty. První certifikáty jsme dostali 20. prosince 2018, což byl taky přelomový okamžik, když jsem u těch přelomových okamžiků, tak 19. listopadu 2016 se nám to rozjelo. Říkám to dobře. Potom máme ten rok 18, kdy jsme dostali první certifikace na naše první dopravní moduly. Já jsem tady trošku přeskočil, ještě zůstaneme u toho. No a v podstatě v tu chvíli se nám otevřely možnosti vstoupit na dopravní trh. Víte, že v tom okamžiku vlastně se zintenzivnilo jednání se Spojenými arabskými emiráty a v dubnu roku 2019 se uzavřely první smlouvy. Na základě nich jsme začali stavět a my jsme se to v podstatě dozvěděli až v září, na konci září, v říjnu 2019, že už stavíme. A já to tady říkám proto, že já ještě se doufám nezapomenu a budu o tom mluvit v souvislosti s pořady, které odvysílali arabské televize, kdy pan Anatolij Unický se zmiňuje už po několikáté, že jsou ve výstavbě několik dalších projektů. Takže nechci tady prozrazovat nic tajného, ale prostě víte, že po zkušenostech, které pan Anatolij Unický má, takže oznamuje ty zásadní věci v podstatě se zpožděním. Takže se můžeme těšit na to, že třeba zítra nebo za měsíc nebo v září se dozvíme, že se dokončuje výstavba dalších třech tratí třeba, řekněme. No ale pojďme dál. Takže adresné komerční projekty, vidíte ten obrovský zájem v celém světě. Tady, tam, kde končí šipka, tam se jednalo a tam jsou předobjednávky na další tratě. Jenom v Indonésii je to přes 2000 projektů. V Indii je potenciál v Indii je 4,5 milionu kilometrů.
a tak dále, a tak dále. Víte, že tady, já už jsem o tom mluvil, ale myslím, že tady chybí třeba Tanzánie. Tam jsem měl tu čest sám jednat s tanzánskou vládou a představit náš projekt. Musím říct, že, to, že tam prostě je obrovský zájem o to, z mnoha důvodů. Prostě umíte si představit zemi, kde v období dešťů, nebo po období dešťů, když skončí období dešťů, tak prostě tu komunikaci, která je na terénu, která je součástí terénu, prostě nenajdou. Prostě musí budovat novou. No, další skutečnost, která se jim líbila, samozřejmě rychlost výstavby, investiční náklady na výstavbu, nebo i to, že se ty náklady v podstatě rozprostřít mezi obyvatelstvo, že tím známým crowdfundingem, tak jak jsme my vyfinancovali vývoj, tak přesně tak se dá financovat dají financovat i jadarské projekty. Ale v Tanzanii se jim líbila i bezpečnost. Já jsem tady o té bezpečnosti ještě moc nemluvil, ale zase nechci zdržovat. No, ten čas je prostě neúprosný. Možná někdy jindy už jsem o tom hodně mluvil, o té bezpečnosti. Prostě ta bezpečnost je bezprecedentní a ten systém si dokáže toho záškodníka v podstatě zneškodnit bez zásahu lidského faktoru. Jo, při případném napadení. Ale jak říkám, můžeme to rozbrat někdy jindy. Tady vidíte systém bydlení kolem našich tratí. Vidíte přízemní rodinné domky, které budou vznikat kolem našich tratí. Ta pěší dostupnost k základní stanici je úžasná, protože nepotřebujeme tady garáže, prostě děti si hrají na trávičce kolem domu a pěšky, řekněme, za 5 minut dojdeme ke stanici, kde řešíme, já nevím, nákupy, školu, zaměstnání, a když ne přímo v této budově, tak prostě přejdeme do další. A nebo ta dostupnost, jak víte, pan Anatolij Janický prosazuje tu myšlenku, že pravidelné cesty by neměly trvat dílek 30 minut, no ale za 30 minut my se dostaneme 250 km od svého domova. Takže my můžeme prostě dojíždět do práce 250 km jakýmkoliv směrem. A jak říkám, beru to letem světem. Tady vidíte poslední stránku na poslední obrázek. Jsou tady investiční příležitosti znázorněné. Vidíte, že jsme ve 14. etapě, že v podstatě končíme. Ta 14. etapa běží. Čekáme, nebo probíhá vstup na dopravní trh. Tady se můžou dít velké věci, prostě jakmile se nám podaří dofinancovat, a k tomu se pak ještě jednou vrátím, protože je to velká výzva, jak od Anatolije, tak ode mě, od nás, od všech, prostě velká výzva pro investory, pojďte, jsme v cílové rovince, pojďte dofinancovat naše 4 tratě v Šarže, tak, aby jsme je mohli předvést světu, protože ten svět je, tak jak jste viděl podle těch šipek, ten svět je prostě, já jsem chtěl říct nadržený, já už to teda řeknu, ten svět prostě s napětím očekává, až to bude certifikované v tom tropickém prostředí, až se bude moct svést, až se bude moct přijet podívat, až bude moct přijet podepsat smlouvu. Víte, že ta budova, ve které se budou podepisovat smlouvy, už je hotová, postavená, dokončilo se poslední drobnosti a že v té budově mimochodem nebude klimatizace, což je v tom arabském světě prostě nevídané a vevnitř ta teplota nepřesáhne 40 stupňů, v podstatě tam bude stála teplota 40 stupňů vevnitř. Takže to je to prostředí, ve kterém se budou podepisovat smlouvy a že jakmile se tato cílová rovinka podaří dofinancovat, tak, aby jsme se dostali, aby jsme přetrhli tu cílovou pásku. Takže těch objednávek může být najednou třeba tisíce. Tisíce. Rozumíte, něco chtím si říct? Tam prostě může se stát, já neříkám, že to bude, prostě já nejsem, nemám křišťálovou kouli, ale všechno tomu nasvědčuje, že může to být obrovský skok dopředu. Může to být může to zakývat všemi trhy.
jak investičními trhy, tak samozřejmě i dopravními trhy a tak dále. Takže pojďme dál. No a k tomuhle letáčku, který jsem teda se tady pokusil vám oprezentovat, z kterého můžete prezentovat svým přátelům někde v kavárně nebo u nich doma, tak můžete mít například v mobilu nebo natištěné další obrázky, třeba investiční balíčky a podobně, nebo videa i z toho letáčku, můžete spustit video přes ten QR kód. A jak jsem říkal, těch nástrojů dneska je tolik, že ta doba, kdy my jsme, já jsem říkal, že jsme dneska v cílové rovince, ale my jsme začali prodávat investice v době, kdy nebylo nic, tak jak jsem vám ukázal, že jsme malovali, nebyly ani katalogy, že se malovala šňůrka mezi dvěma podpěrami s korálkem, jak se vyjádřila jedna dáma, kterou mimochodem někteří z vás znáte, Nina Kormoci. Když jí to František Solár poprvé představoval, tak ona to takhle viděla, prostě šňůrku. A mezi tím na té šňůrce byl zavěšený korálek. A na to ona si zanestala. Takže to je minulost. Dneska prostě ta situace je prostě několikanásobně jiná. Možná já nevím, jestli to tam mám nebo nemám, ale asi nemám, no možná mám, pojďme dál. No, ale už to řeknu, prostě teď my jsme se stali součástí programu OSN, my to můžeme potvrdit, to všechno, co jsem tady deklaroval, nebo co deklaruje Anatolij Lidský, ty vlastnosti, prostě se můžete dočíst v materiálech, ve sbírce materiálu OSN, že OSN to všechno potvrdilo, samozřejmě, že to potvrdili certifikační protokoly, potvrdili to objednávky, že v říjnu se bude podepisovat objednávky za víc než 10 miliard dolarů a tak dále a tak dále. Takže to je ta. Tady vidíte pořad v televizi, v arabských televizích. Víte, že to bylo odvysíláno že to odvysílalo 25 televizních kanálů. Pardon, televizních kanálů. A pan Anatolij Junický ze svých vlastních prostředků věnoval balíčky pro postižené v arabských zemích. A že sám prezentoval technologii Skyway v tomto pořadu mnoha arabským divákům. A já tady z toho vytáhnu jenom jednu větu, budu citovat. Řekl, že poté, co si uvědomil škodu způsobenou přírodě dopravou, se plně věnoval vytváření nové technologie, která nepoškodí životní prostředí a na které se pracuje již více než 40 let. A zároveň, ještě jsem tady podtrh, no, jeho cílem je vytvořit nový, bezpečnější a lepší svět pro život lidí, ale podtrh jsem si hlavně ve Spojených arabských emirátech, kde probíhají práce na několika slibných projektech nákladní a osobní dopravy. Takže tohleto jsou slova Anatolija Junického do arabských televizních stanic. Tady vidíte obrázek z jeho vystoupení v těch televizních stanicích. No a tady je seznam vysílacích časů, ale tím se už nebudeme zdržovat. Já to tady mám, tady je ten materiál, tady je ten výtah z materiálu OSN, ale už jsem ho tady několikrát citoval, pojďme dál, pojďme na balíčky, no, pojďme to zkrátit, protože jsem chtěl ještě něco o duplikaci. Takže my tady máme úžasnou investiční nabídku, já to tady všechno přeskočím, zůstanu až tady. Máme tady prostě nabídku s diskontem 1:100, což je prostě úžasné. Já vím, že jste už všichni zavnímali, protože našimi řadami to, v našich řadách to vře. V podstatě denně několik desítek investic probíhá. Jsem moc rád a znova děkuju i v souvislosti s tím, co jak se vyjádřil pan Anatolij Junický, děkuji všem investorům, protože bez nás, bez vás by to nebylo.
Takže to je balíček step up, počkejte, chtěl jsem jít dál. Tady možná ještě u toho se taky zastavím chviličku. Je to příklad, jak rostou akcie společnosti Tesla Motors. Já možná jsem si tady někde poznamenal, jeden z investorů, já jsem se s ním nedohodl, nevím, jestli ho tady můžu jmenovat, mi poslal akcie Amazonu. Tady, jak vidíte, je to 40 násobek zhruba za 10 let, ale akcie Amazonu stouply z 0,09 na 2444 amerických dolarů, to je 27 tisíc násobek, to je 27 tisíc násobek. Takže to jsou věci, které se můžou dít. A tady jsem si dovolil jenom spočítat, když bychom si zainvestovali v tom našem balíčku step up, to je krok do výšky, kdybychom si zainvestovali těch tisíc dolarů měsíčně, anebo na české koruně je to zhruba podle kurzu, když použiju kurz 24, tak je to 28 800 korun, tak získáme majetek, on z toho hezky počítá, protože to je 100krát, ta nominální hodnota majetku je 100násobná a to je 2 880 korun. Není to úžasné, ale pokud bychom si zainvestovali, já tady to mám, 144 tisíc korun, jo, to znamená zhruba 5krát tohle, tak získáme majetek 14 milionů 400 tisíc. Takže to je, dámy a pánové, to je prostě odměna za to, že děláme něco, co planeta velmi, velmi potřebuje. To je za to, že prostě jsme se dali na dobrou cestu, že šíříme dobro. Je to odměna, která prostě přijde okamžitě, která už je avizovaná dopředu. Prostě získat stonásobný majetek ze své investice je prostě nebývalé a můžeme to srovnávat možná s Bitcoinama před 12 lety, dobře, tam se taky dalo investovat prostě velmi malé částky, ale všechny ostatní společnosti se chovají tak, že minimální investiční balíček je třeba 10 000 amerických dolarů. Jo? Dobře, tak ten Amazon stoupnul, jak jsem říkal, nebo Tesla Motors stoupla 40krát, nebo Amazon stoupnul 27 000krát, ale není to v rámci lidového investování, rozumíte? Málo kdo z nás se toho zúčastnil před 10 lety. Nebo pokud ano, tak se přihlaste. Zavolejte, asi se rád popovídám. Mně se to nepodařilo. Takže ta úžasná příležitost je hlavně v tom, že můžeme investovat takhle tyhle minimální částky, že v podstatě z každého z nás se může stát obratem ruky dolarový milionář. No, pokud bychom to rozpitvali dál, pokud bychom to srovnali s vývojem Tesly, já si tady vůbec netroufám to srovnat s vývojem Amazonu, jo, to už by asi, protože někteří to jako nemají moc v lásce, ale pro ty, kteří to nechcete poslouchat, to prostě neposlouchejte, ale já jsem tady přepočítal, pokud by se to vyvíjelo jako Tesla, tak za 10 let tady máme z tohohle investičního balíčku za 28 120 milionů a jenom dividendy můžu udělat 300 tisíc měsíčně. No, pokud by se to vyvíjelo tak jako Tesla. Pokud se nám to bude vyvíjet jako Amazon, mám to do příště spočítat? A nebo jsem někoho teďka naštval? Takže berme to s humorem, prostě může se to vyvíjet jakkoliv, ale rozhodně se to bude vyvíjet rychleji a pozitivněji než společnost Tesla Motors, protože, jak víme, Tesla Motors vyrábí elektromobily, které v podstatě nemají budoucnost. Víte, že tam ta ekologická stopa je 2,4krát horší než u spalovacího motoru. No ale pojďme dál. A jsem tady
Přišel, všechno nepřišel. Pojďme dál. Pardon. Takže tady vidíte pana Nutily v Ozerech, když začínal, a ten pokrok prostě nezastavíme. Nezastavíme, my jsme dneska v takovéhle situaci a jak říkám, za deset let můžeme být budeme v úplně jiné situaci. Ať si to počítáte formou investic nebo prostě množstvím objednávek, nebo řekněme, víte, že pan Anatolij vždycky deklaruje, že náš potenciál je 50% dopravního trhu. A teď se zeptám, bude mít někdy Tesla Motors 50% dopravního trhu? Tesla Motors je jedno auto. My máme celý dopravní systém, respektive celý dopravní obor. Celý dopravní obor, který v podstatě nemá konkurenci, dneska neexistuje, neexistuje alternativa. To mimochodem nejsou moje slova, já zásadně čerpám jen z materiálu pana Anatolija Janického, znova opakuji, nikdy neřeknu nic navíc. A Anatolij Janický to v posledních videích, v posledních rozhovorech to několikrát rozpitval z mnoha stran, že prostě není na světě technologie, která by dohonila ten náskok, který máme my. Prostě zatím není a pokud by nějaká vznikla, tak nás už nikdy nedohoní. Asi takhle zjednodušeně řečeno. Takže jediná alternativa. No a teďka už jenom naznačím, protože čas kvapí, už jenom naznačím, že my společně můžeme šířit tu myšlenku, můžeme oslovit další investory, můžeme oslovit někoho, kdo by chtěl, já tady jsem použil slovo pracovat, to tak jako úplně. Já tomu neříkám práce. Já tomuhle říkám, prostě já si sednu do kavárny a řeknu tam svůj příběh. Řeknu svůj příběh a pak se bavíme o investicích. Pro mě to je víceméně zábava nebo poslání nebo něco takového, rozhodně práce v tom slova smyslu, jak jsem to tady napsal. Ale my se můžeme, jestli jste se zatím přečetli, tak to nebudu komentovat, pojďme dál. Jde o to, prostě aby, kdyby každý z nás něco, cokoliv udělal, každý z nás oslovil dalšího investora nebo stávajícího investora, který ještě se nedozvěděl například o Step Up balíčku na kustu. Každý z nás může cokoliv udělat. A pokud nic neuděláme, neuděláme chybu. Pokud nic neuděláme, nic neskazíme. Ale rozdíl mezi úspěšným a neúspěšným člověkem není v tom, že být úspěšný vyžaduje zvláštní schopnosti, ale v tom, že má odvahu prosazovat své myšlenky a pak jednat. Prostě, že má odvahu jít do toho. Ta odvaha je velmi důležitá. No to, že hojnost je základním vesmírným zákonem, to se můžeme podívat. Třeba já vždycky si, když slyším tuhletu větu, tak si představím ty krávy na pastvě. Prostě nikdy to nespasovat. Jsme na tom tak všichni. Prostě hojnost je v našich hlavách, jenom prostě se tomu otevřít a to je všechno. No jediný člověk, který ti dokáže učinit šťastný a úspěšný, si ty sám a to je ono. Prostě otevřít se té hojnosti, to je velmi důležité. A pokud máme otvírače, pokud vám tady třeba já otvírám ty myšlenky, nebo sami si něco přečtete, nebo prostě sami od sebe do toho jdete, prostě vidíte tu příležitost, tak neváhejte. Neváhejte, protože to, co děláte vy, tak duplikují lidé kolem vás a na tom je vlastně náš obchod založen, takže dávat si pozor na to, co dělám. A pokud bychom to srovnávali, to naše kafičkování, já teda kafe nepiju, ale tak si dám nějaký čaj vždycky na jednání, pokud bychom to srovnali s nějakým zaměstnáním,
Tak já nevím, tak nastoupím do zaměstnání, zkuste si přečíst to, co jsem tady napsal, na co máš vedoucího před důchodem, a tak mu pochlebuješ, tak mu nosíš hruštičky, své švestičky, aby tě doporučil na své místo. Musíš počkat prostě, až umře nebo jde do důchodu. Tak, jedině tak můžeš postoupit. No jenom, že co když potom ředitel přijde s tím, že má jiného adepta na to místo. A vy tam zase čekáte a přijde někdo mladý a pak čekáte nekonečně dlouho, abyste se dostal na nějaký vyšší místo. U nás to prostě je tak, že ten, kdo je dobrý, tak postupuje. A můžou postupovat prostě úplně všichni, nejenom ten jeden, aby zaujmul to místo nad sebou, ale všichni můžete postupovat a já budu nejšťastnější člověk na planetě, když opravdu všichni budete postupovat ze všech vás, budou top experti třeba do roka. Nikdy se nestane to, že já, když na té židli sedím, tak si ji prostě budu bránit. Chápete mě, co chci říct? Tak prostě budu oslovovat o to, aby ty zůstal tam dole. Takže v tom je rozdíl mezi tím naším posláním. No a každý z nás myslí na tři věci, sex, peníze a smrt. To je jenom proto, abyste věděli, jak na ty lidi mluvit. Všichni přemýšlíme z 95% o sobě a z 5% o věcech kolem nás, ale zase jen ve vztahu k sobě. Jde o to, že prostě to naše myšlení je prostě takové. Myslíme na peníze, svobodu, společenské uznání, zábava. O to usilujeme my všichni. Ta svoboda je velmi důležitá. No a potom je tady ještě jedna věta. Usilujeme o to pomáhat druhým. A kdo tam má tohle? Kdo má tohle, abych to příště podtrhnul, tak je prostě bohatý, tak prostě ta odměna vždycky přijde. Ta odměna prostě přijde. Já jsem si tady dal jednoho slavného člověka, znáte ho, pan Schwarzenegger mluví o tom, že něco vám řeknu, podat ruku, pomoci lidem vás uspokojí více než cokoliv jiného, čeho jste kdy dosáhli. Takže pokud to máte takhle, tak prostě to jenom rozvíjejte. Protože referenční marketing nebo crowdfunding je o tom, že lidé si pomáhají. A kdo umí pomáhat, tak prostě z toho se stane top expert za velmi krátkou dobu. No, já už teda opravdu budu končit. To, co tam mám dál, si nechám na příště. Končil bych tímhletím výrokem pana Arnolda Schwarzenegger. A popřál bych vám krásný zbytek večera. Děkuji vám, že jste se zúčastnili. Ještě jednou děkuji, nebo předávám poděkování od pana Junického. Já jsem tady měl připravené ještě nějaké věci. Možná z toho řeknu, budu citovat jednu docela zásadní. My máme za sebou pandemii koronaviru, COVID-19. Pan Anatolij se o tom několikrát vyjádřil. Vyjádřil se o tom tak, že tu situaci předvídal, že to je důsledek toho, jak my se chováme k planetě. Víte, že to už jsem několikrát o tom mluvil, nebo několikrát citoval pana Anatolije, že ročně spálíme jen v automobilech 2 miliardy tun paliva a 10 miliard tun kyslíku a že tato síla se neustále zvětšuje a že prostě přijde jednou hranice a možná už je tady a přijde jednou. A víte co, kdo to dostatečně nevnímá, já vím, že to teďka zazní strašidelně, nemám to rád, ale může přijít, a to jsou slova pana Anatolije Junického, kdy přijde pandemie, která několika málo měsících prostě zahubí celou civilizaci a toho bychom se nechtěli dočkat, tak prostě pojďme společně něco udělat pro to, aby se to nestalo.
pojďme společně rozvíjet investiční aktivity. Ještě jednu větu přečtu. Díky koronaviru se Anatolij doufá, že přijde pochopení i ze strany mocných tohoto světa, že je třeba něco dělat a musíme změnit to, co je. Takže pojďme to všichni měnit. Já se s váma loučím. Děkuji za pozornost, děkuji za balíček 1:100. Naše heslo je 1:100. Pojďme to heslo rozvíjet, pojďme ty myšlenky rozvíjet, pojďme pomoci naší planetě a našim dětem. Mějte se krásně.